Dobrý večer, vítám vás u pátého semifinálového zápasu Šance ligy, kde domácí Vsetín přivítal Motor České Budějovice. Připomeňme si výsledky předešlých 4 zápasů. První zápas Vsetín na domácím ledě prohrál 0-2, druhý zápas prohrál 0-6, třetí zápas hráli v Českých Budějovicích, ten prohráli opět 0-2, čtvrtý zápas vyhráli Vsetínští 4-3 a vrátili sérii zpátky do Vsetína, ale v dnešním zápase opět gól nevstřelili a prohráli 2-0. V dnešním zápase střelili, jak jsem podotkl, jenom hráči Českých Budějovic. První gól dal 24. minutě Cody Bradley a druhý gól